si myslím, že jsme odehráli můj názor nejlepší zápas zatím, co tady jsem, a myslím, že jsme si zasloužili vyhrát, a bohužel je to remíza, ale musíme zůstat nohama na zemi, protože je to Kodáň. Je to byl zkušený manšaft, který je ostřílený Evropou, a my tu remizu bereme. No, trefil to ideálně, on to tam na středu, myslím, proklíčkoval. Naše taktika byla, že jsme věděli, trenér nám říkal, že to budou tát hodně středem, takže my jsme to zušťovali a on to udělal tam fantasticky a dal to do kraje a ten to udělal k tyči. Zatím to zůstali v Olomouci, kde to znáš, ale taková mlha asi nejde. Já vím, že tady v Olomouci bývá mlha, protože tady to není moc na kopci, že? Takže znám to tady. A Jak rozhodčí vlastně, když se 70. ukončil, tak jsem říkal, že tady to určitě lepší nebude, jo, takže tady to bude lepší až druhý den ve 12 hodin odpoledne, jo, takže naštěstí se to dohrálo, protože to asi by byly nějaký problémy, nevím vůbec, co by se dělo, kdyby se to nehrálo, ale to bylo docela náročné s tou mlhou. No nic moc, no, já jsem podle diváků jsem usoudil, že se tam nějaký jako závary měly, ale fakt člověk nic neviděl. Když oni kopali standardku, jak kdyby z půlky nákop, tak já jsem si fakt radši trošku couvnul, protože ten míč jsem viděl fakt až byl ve vzduchu trošku umil, takže v tom to bylo trošku náročnější, ale říkám, kluci to zvládli v obraně výborně, říkám, myslím si, že náš nejlepší zápas.